Nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího let's play ze hry Watch Dogs. Ha, jsem si vzpomněl. A dneska si teda uděláme dlouhý výlet, jak tak koukám. No. A mě bych brzdit, tam stejně zase tak rychlej. Tak. Venku nádherně leje, jako z konve. Já jsem právě vletěl s motorkou do mostu, nevadí, i to se stává. Hold si Aiden trošku zaplave. Trocha pohybu mu určitě neuškodí. Ale tam byla nějaká řeka, nevyplatil by se jet člunem? Člunem by se určitě vyplatilo jet, kdybych nějaký ukořistil. Je lépe zde na tom molu, ale tom dost pochybuje. A podívejte se na ten odraz těch věcí ve vodě. Prostě krása. Tak, vyskočíš to? Nevyskočíš, co? Jseš slova. Tohle bych vyskočil i já, a to jako nejsem žádný atlet. Tak. Bych využil nějaký zkušenosti, který jsem nabral při hraní Splinter Cella a bylo by. Takže já předpokládám, že mám jít. Ne, nemám jít. Pořád to může. Může to rovně. Tak pojedeme schválně. Pojedeme člunem. Ať máme taky nějakou změnu, nebudu furt jezdit přece na motorkách, ne. A hlavně na řekách se trošku snadněji vyhýbá dopravě. Uf, to bylo těsný, co? O, rychl člun. Tady máme nějakou zase kontakt pro fixery. Ne. Teďko nejdeme loďkou, takže si budeme užívat naší cestu loďkou. Tenhle člun mi připomíná trochu ten člun, co byl v Dextrovi. Dnešní noc je onou nocí, stane se to zas a znova. Tak jedu správně, protože jedu správně, to je dobře. To je dobře, že jedu správně, protože kdybych jel blbě, tak v tu chvíli by to bylo pěkně napitav. No, ať je to. Online dešifrování, děkuji, nechci. Hrají hezky offline a jsem spokojený. No, teďkon tady takhle někudy. Tam bude zátoka. A do té zátoky musíme vplout. No. Poslední týden prázdnin. Jak se těšíte zpátky do školy, co děcka? Bude to zase krušných 10 měsíců, plných stresů, dalších nových poznatků. Oh. Dobrá, já tu někudy prokličku, ale já jsem frajer totiž. Mám výcvik u jejich další hry s lodičkama, u Assassin's Creed a Black Flag. Je pravda, že se motorový člun a Kafka ovládají poměrně dost podobně. Trochu podezřelý, ale nebudeme se tady pouštět do detailů. Tak už jsme jenom 500 metrů od našeho cíle. Tady jsme těsně minuli jednoho a vrazili do šutru. Tak. 300 metrů. Přijel jsem tam teda od vody a teď se budu schovávat tady v rákosí, kde se plavky nenosí, a pak zautočím zpoza rohu přímo do jejich očí nebo něco takového. Vylézt. Tady nad náma je borec. Takže vezmeme si pistolku s tlumičem. A jdeme. Jsem to hrál posledně, byla noc, tohle je mnohem příjemnější. Co se stalo? Šups, stačí ti tohle jako identifikace? Tak. Tak co ty?
taky není? Já tady kosím jak Rambo. Tamhle mě někdo zahlíd. Jo, jen to pojď zkontrolovat. Tamhle. Tak. Tak pojď. Sakra. Sakra. No tak už se tref ejdne, no, děkuji. To trvalo. Tady slyším někoho, jako by byl přímo přede mnou, čehoče, a nikdo kolem mě není. Tak co tady? Tady určitě někdo je. Tak. OK. Tak. O to ne. Sakra. A kurně. Takhle jsem neměl vybíhat, kurník. Jsem ho chtěl zastavit, ale už bylo pozdě a pak se mi blbě chytnul Aiden za zdí. Za blbou zdí. No co, to se stává. To se hod stává. A my teda teďka přicházíme odkud? Zase o odvody? Ale nějak odjedout, ne? Vypadá to, že hezky z druhé strany. O, oh, tak to bylo dobrý. Hodně těsný. Sotva zmerče už nebyl. No ale jste strážnýho s přístupovým kódem. Nemá kód. Už bych vylejzal, kámo. A? Super. No, nějaký kouřovat, tamhle frajer, dole. To bohužel nedovidím. Ale tady na ty frajery dovidím. Dovidím, ale netrefím. Tak, konečně. Jsem přesvědčený, že jsem ho trefil aspoň třikrát, ale že by mi to k něčemu bylo, to říct nemůžu. Kde jsou tu nějaký další pohybující se cíle? Tak. Tak, zkusíme jít tudy. To tady jich je. Těch strážných, to se musí nechat. Někoho hledaj, asi mě něco. Wow. Někdo mě zase zahlíd. Wow, tři lidi. Už mě hledaj. Co? To jo, já jsem hledaný člověk, co? Ups, to je určitě přiláká. Udělal jsem zvuk, který je přivábí, tyjo. No tak vylez. Díky. Hit. Ale našel jsem kód. Už mám. Aha. Tak. To bylo čistý.
když těsný, to musím uznat jako hodně těsný. Nejsou úplně hloupí. Když po nich někdo pálí, tak se opravdu jdou krejt, ale trošku jim to trvá. Tak. Tady. A je to. Mělo by to být všechno v pohodě. Tak, jdeme tedy vyzkoumat, nebo ne vyzkoumat, tě, už zase zkoumám něco. Jdeme se teda projít a hacknout centrum. Po téhleté velké masové téměř vraždě. Tak toho jsem nevím proč udělal, ale jdeme teda hackovat. Zase si jdeme mini hrát. Takže potřebuju to remknout tak na sobou stran, takže hádám, že tohle budu potřebovat tohle. A teď to neběží žádný, takhle asi, ne, počkej, takhle. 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 Takhle, jasně, ještě z druhé strany teda. Takže by tak. Ne, moment. Potřebuju teda ten signál víst, ale sem ho potřebuju víst, takže takhle a tady, ha, nebo těžký hack. Tohle je kamerka a z kamerky odemknout tohleto. Máme odemčenou další část, je to ten venkov, o kterém jsem tolik básnil a který tak strašně nesnáším, protože tohleto tato hra je prostě dělána na město, ta není dělána na krajinu. A tak i nově chybí takový základní vlastnosti, který bych čekal, že bude mít člověk, který se umí pohybovat normálně ve světě. Jako já nechci po Idnovi, aby někde lítal po stromech nebo něco takového. Jako přece není to Indián, ale přece jen, ale schválně, když trefím tuhletu trup, jako tuhle tu láhev, vybouchne to? Asi jo. Dobrý vědět. Člověk se denně učí nové věci. Trefím barel s benzínem, bouchne? No jasně, že jo, i když to je naprosto nerealistický. Ale je to Hollywood a my chceme hrát hollywoodské hry. Tak, teď nastoupíme do tohle ultra rychlého člunu. Přejdeme jenom tady to, tady tu rozšíření řeky a jdeme najít toho Kennyho. Pokud se nepletu, tak tady bychom se mohli pořádně opít. Tak. Tak. Hotovo. Ha, jak jsme to zvládli. Jsem to ale pěkně zamáknul, co tak přistát. To je o, pěkná motorka, pánové. Tady se hraje badminton, bez síťky. No, prostě klasické venkovské plážové věci. Co máte u sebe, paní? Děkuju, 280 babek. Když už nic jiného, tak lepší než drátem do oka. Tak. Já teda doufám, že nahrávám. Jo, dobrý, už jsem se bál, že nenahráváme Full HD, to byste mi dali, co? Rohlíku, všechny díly jsou ve Full HD, proč ne tenhle? Ne, ještě jeden díl nevyšel ve Full HD a to kvůli mý blbosti. Před kým se kdo schovává? Máš bože, sentiment. Tak jdeme teda hackovat. Zase. Jak jinak? Šups. Někoho scháním, evidentně. Obnova hesla. Tak jdeme hledat toho manažéra. Tak pojďte. Já vím, že tady někde někdo z vás je. Zaměstnanec přístavu. Ani to nebolelo.
Tak, přišla mi SMS-ka. Vyhledat jiného zaměstnance. Kdybych byl zaměstnanec přístavu, kde bych asi byl? Řekl bych, že někde u vody, co? Když jeden se fláká tady. No, takže by tady někde, co? Tady nějaký další bankovní účet na hacknutí. Tady se někdo fláká, nic nedělá celý dny. No jo. Ale tady zaměstnanec přístavu. Tady to vlastně je tenhle ten s X-kem nad hlavou. Chyba systému, požadována reset hesla. Aha, máme to. Tak ale to je docela svinárna dát toho člověka takhle na kraj. Toho. Zadejte nové heslo na výstaviště. Na přístaviště, tady do počítače. Tak, resetujeme heslo. Listopad 4. 2000 něco. Nový signál přesměřován. Stanice CTOS 2. Tak. Máme přístup. A teď? Bůh ví, co nás bude čekat dál. To asi nebude nějaká mise, kterou bych mohl dát. Je zase pronikat do nějaké výjíže CTOS. Potřebuji auto. Víte někdo o nějakým levným, pěkným autobazaru, co? Nebo výprodej aut? Jsi mě chtěla přejet, já to viděl. Dodávku jezdit nebudu, nejsem brázen. Na koníčku se taky asi projet nemůžu. Tohle auto je tady tak hezky odparkovaný. Tak, a vidíte, je moje, mám od něj klíčky. Logicky, ne? Boom, jasně, rozfákat plot hned na začátku je nejlepší. Tak a teď hezky zase zkusit projet. Bez toho, aniž bych si zavadil tímhle mega autem. Oni ne, dejme tomu menší auto, nebo i podobné. Dokonce tady je i další mega auto. Teď on do mě vrazil, já ho předjížděl. Ty vejo, to je přecitlivé řízení, tohleto auto. Tak, teď prudká vracečka. A dostal, Tohle je dobrá mise. Tohle je dobrý. Tak, teď něco s kamerama budu dělat. Musím něco zase odemknout, co? Pusty. To tady točíme jak tohleto, ale moment, tady je výtah nebo co jsem viděl. Tak, tady něco bliká s X-kem. Tady takhle výtah. Tak vytáhnem. S tím asi nic nevymyslím. Tak, co budeme teda dělat? Řekneme se, kde je, odkud, nebo spíš kudy kam vede ten kabel od těch dveří. Tady. Super. Jo, to byly sice dveře, ale ne tyhle. To je prima. Takže tohle je jeden kabel, tady vidím vede druhý. Neodemčený. Tady ho nevidím, že by někam vedl. Ale jak se ovládá ta anténa, bych potřeboval zase trošku otočit. Co? To bude zase, jo, tady. Ne, bože. Nemířil jsem na to, na kameru. OK. Tohle asi zbytečný mít nahoře teda. Potřeboval bych si zatočit zase s tím. Ale. Takže kamerko, prosím, povol mi to. To je zaměření na kameru. Kamera. Tady něco jiného? Ne, tady nic jiného není. Tady jenom zadní vchod. Že bych se tam zkusil dostat teda zadem. Co asi zadem nedostanu.
To mají určitě obšancovaný šmejdi. Nebo nemají? Mají, nemají, mají, nemají. Ale protože já nevidím... Jo, hele, tady anténa. Zase něco otočil, povotočil. A tak. A tady je. Tady vykání, super. Viděl jsem, že musím hybnout tu anténu. Jen se neviděl, kde. Tak. A jo. Jasně. Jo, počkat, tam je kamera. Dobrý, to využijem teda. Zapomínám, že všude musím jít dveřma, ale že někam můžu nasadit jenom kameru. Vyrušit. Tak. A tady asi bude odemknout. Jasně. Něco se někde odemknul. Já dám, že někdy u dalšího průchodu dolů. Tady motorka, fajn. Tady je ten druhý vchod. Dovnitř. Tamhle, že by? Ne, tady je ještě zamčeno. Jasně. Já si pamatuju jenom, že odsud tamhle tudy vylezem, takže... Že proto tu běhám jak pomatený pomatenec. Wow, to bylo skok. Jde. Dobrá práce. Jsi pěkně atletický člověk. Tak ještě jednou. Tady. Vyrušit. Šup kabelem sem. A tady něco neuvidím. Nějakou kameru, něco. Vidím jenom tady odemknout tohle. Nemůžu se ani vyrušit zpátky, že bych se vyrušil. Ne, vidím jenom bílej kabel k odemčení toho. Tohle fakt není ani kamerka? To je prostě skandál. Tak já musím asi něco někde hledat jinde. Nebo nevím. Nebo nevím. Musím se teda podívat tady okolo, jestli tu není ještě nějaký vchod dolů. Do podzemí není asi. Jsem si na 99,9% jistý, že není, ale víte, jak je to s tím čertem. Nikdy nespí. Ale není nějaký vchod dolů. Jasně, že je tady. Aha. Tak, rohlíček. Vymyslel. Vymyslel, že je něco rohlíček. Teď kde je ten výtah? Teď by se mi docela hodil. Jo, tady vlastně asi tady z té strany, jasně, že jo. Takže musím vylíst tamhle nahoru. Tak, přelíst přes antény zase všechny. A tohle, jasně, logicky. Tak jo. Rozumím anténu. Anténa. Otočí ke mně, prosím. Anténa. Víííí. To, že by sem bych měl jít. Hádám, že ano. Tak, mám to tu odemčený. Vylézt. Tak, vylézt ty. Jít nepír si. Anténa. Ne, kamera, anténa, kámo. Ježiš. Jak mám odsud zaměřit tu anténu, kurník, šopa? Blbě. Tak. Výtah. Zase anténka. Chlapci z NASA, jestli teďkom poslouchali vesmír, tak mají docela smůlu. Tak, šup dolů. Ca. Na rohlíčka nikdo nemá. Na to si nikdo jen tak nepřijde. Tak, odemčeno. A teď teda... Tak, abyste neměli málo výbuchu. Wow, wow.
pryč odsud. To byla pěkná blbost, co jsem udělal. Ale to se stává. Jak to za mnou, nebo respektive kolem mě pěkně vybuchovalo, to bylo super. Ale dveře to vyrazilo, což je vynikající. Tak. Odemknout a... Tady si odemkneme tyhle dvířka. Někam. Tak. Ale nejdřív jsme měli evidentně odbočit do nějaké jiné chodby, která nás zavede použití dalšího hackovacího softwaru. Jo, to nás... Tudy se... Ne, se... Cože se? No, je bomba, že? No, tohle... Tak zkusím jít ještě nakonec, jestli tam něco nenajdu. Kromě toho, co už jsem tam našel a uniku před výbuchem. Ale perfektní skrýš, až budou vylizat, ale oni asi vylizat nebudou, hádám. Máme si elektronické součástky. Se rozhodně budou hodit. No. Takže by se konečně odemknul teda tam ten komputer. Co jsem potřeboval, ten, ty dveře, u kterých jsem byl na výletě jako první. Přežije to? Měl by. Já bych to přežil. A jeden to přežil taky, je to velký kluk. Už jsi odemčený dveře? Jsi odemčený dveře. A použít Y na X, protože něco hackujete X a něco Y, logicky. Jak jinak prostě. Bordel v tom musí být. Najednou jsem to nemohl hacknout prostě nějak ručně a muselo to prostě hra sama si hrát, no. Ach jo, ach jo. Tak jdeme se napít, dámy a pánové, já to říkal. Tak, schováme pistolku, ano. Někde jsem to viděl válit se motorku. Zase čistou, pěkně vypulírovanou motorku tady někdo nechal. Motocrossovou. Wow! Dobrý, hlavně, že to ustal, tyjo, ten má lepší stabilitu než ty chlápci v Trials v té hře. A nemyslím tím jenom Fusion, Evolution, ale myslím i ty původní Trials. Myslím, víte, o čem mluvím. Padá, sloup. Projedu to, projedu. Je to motokrosová motorka, ta projede všechno. Jdeme do Jebediova baru. Dojedeme do něj přímo na motorce, tyjo. To by bylo fajn. Tak jdeme si dát klastací hru asi. Těšíte se, dámy a pánové? Co takhle tam vlízt do těch dveří? Nebo ty jsou jenom zadní vchod, respektive východ. Musím to vzít předním. Tak, jdeme na to. I was hoping you could help me. Looking for Ray Kenny?
Never heard of them. Hope is a sad thing. What are you drinking? Pay the man. $100. Cash. Damage deposit. Yeah. I'm not really a cash kind of guy. This is going on your tab. So, what do you know about Raymond Kenny? You aren't very social, are you? Don't want no trouble, T-Bone. Never mind him. He's all kinds of cranky. No appreciation for artists. Artists my arse. Moody drunk, more like. Drink. Listen, my friend. You stand out like my grandma. Tak jdeme na to. Jdeme si zahrát Uno Máš. Tady s... Tak. A je pohodička. Ještě jsem jak strach střezlivý. A jo, druhou skleničku bych si taky dal. Tak. A je full pohodě. A spím, já jsem... Já jenom přemýšlím. V pohodě. Síla, co? Třetí sklenička. Teda to už začíná mít trošku problémů. Cik, sáčko, běhají mi písmenka u očí někde. Já tomu vůbec nerozumím, co mám dělat. Ale zvládnu jsem to. Tak a teďkon. Čtvrtá sklenička? Ty brďo. To už je na koma skoro. Ale zkusíme to. Tak. Ty, co to je za písmenko? Y je to. Dobrý, co je tady to za písmenko? X, dobrý. A teď musím mít rychle. X, Y, B. Na druhou stranu, rychleji než víte. Y, X, A, počkej, Ačko. Tak, o, dobrý. O. To je pátá sklenička, nebo padneme už k poctu a tam se... Pátá. Did you say that name once again? Raymond Kenny. You're gonna pay for that, T-Bone! Yeah, yeah! You owe the man $100. Hello, Ray. I said, keep your voice down! Tak, takhle by přesně ta rvačka nevypadala, kdyby měl ten Ray v sobě tolik, kolik ukazovali. Protože to by spíš vypadalo, že se tam sám mlátí po zemi a točí se do kolečka. Nehledě na to, že ten Aiden by byl taky jako dost načatej. To si přiznejme. Now that the introductions are out of the way. Listen to me, pal. I'm warning you. Your being here puts me on the goddamn map. I have some information. Well, ain't you special? The problem is...
I can't decrypt it, so I can't know the source. Shit. Then you have put me on the goddamn map. We've been careful. We? Better give me a reason. Because that isn't making us the best of friends. Someone ordered a hit on me. Cost my niece her life. But whatever's in those files will lead me to them. I'm gonna find him with or without you. With you'd be a hell of a lot easier. Let's play make a deal. You think I'm in this dust bowl because of the ambiance? Ever since them bastards terminated me, I've been trying to find a way back in. All I need is someone to drop some spyware inside their network. If it were that easy, you would have done it a long time ago. Hey, if it was fucking hard, I would have done it a long time ago. It's impossible for me to even get at the perimeter without setting their damn alarms off. Place has my biometric profile. I got fill-ins in my head that sing to their security team direct. I can help you with that. But afterwards, you're gonna come with me to Chicago. Oh, am I now? Follow me. Tak a sledovat tady Raye budeme až v příštím díle. Nice place. Vypršel čas. You got a real eye for it. Krásně skladejte básně. Art. That there is a booby trap. If you can't recognize one, then you ain't paranoid enough, friend. I have quite a few. And well, if you found me, then it's only a matter of...